Dámy a pánové, vítejte zpět u hry Call of Duty World at War 2. Máme tu 9. epizodu, děkuji moc za vaši podporu v předchozích videích. No a Battle of the Bulge znamená v češtině v překladu bitva u Burgu. Takže tahle ta epizoda bude někde v zimě, jak vidím, je tam sníh a tak dále, takže jsem zvědavý, co to bude za misi. No a my se na to podíváme. Pak tady bylo vlastně kopec 493, taky dobrá mise, bylo to docela těžké, ale zvládl jsem to jen tak. A jak můžete si všimnout, to Německo už zabíráme. Jak jste mohli vidět, když dám od jedničky, tak to svítilo, od Anglie jsme jeli, teda byl den D, bylo to celé červené tady zabrané, pak se nám to postupně jsme zabírali ty pozice, jak si můžete všimnout, ta šedivá, to jsme my vlastně a ta červená už mizí. No a nakonec vlastně zabíráme další prostor jejich zabrané a to teda bitva u Burgu, takže jdeme na to a uvidíme. We lost our protector. Paul, all I wanted was to come home a hero. Now that Pearson's in charge, I may not come home at all. Merry Christmas, Turner. Oh, and Turner. Pearson made farm boy over here a corporal. I wonder what you think of that. Probably that you're the same old sack of shit I yellow. This ain't the time. Turner! You lucky son of a bitch. You're always first. Right. Keep eyeballing me. Yeah, I get your jollies tonight, boys, because tomorrow when that convoy comes through, you're gonna be on the front line defending it. And Turner's not gonna be there. Easy. You're corporal now, huh? You know, see how fucking easy it is. Go. Give me an excuse. Yeah, that's what I thought. Six years I served with them. Six. Merry fucking Christmas. Convoy's coming through, and it's up to us to make sure it gets to the Rhine. Now all we gotta do is survive the cold and Pearson. Nice boots, College. They look new. Yeah, boots the most some replacement. The poor kid froze to death. Pearson wasn't so stingy with requisitions, I wouldn't have to steal. It's okay. They weren't doing the replacement any good. Where's that farm kid I used to know? You see him, give me a holler. Hell of a Christmas, eh, fellas? Oh, yeah. Yeah. Why would I want to be cuddled up by a nice warm fire with my gal? I could be freezing my ass off with you bastards. Shit. Incoming? Aiello, get back in the MG. Yes, Sergeant. Sergeant, any extra coats or blankets? You look just fine to me. East dugout got hit all night. Grab an ammo box, you're gonna resupply him. I take that ammo. Aiello's gonna run dry. Well, then I guess you better make every goddamn shot count. Jo, zase někomu donesu nějaký žrádlo, nějaký Deliud Ammon Blacks, aha, to z náboje. OK, v pohodě, komu? A lékárnička. Jo, ty vole, tak kolik jdu metrů? Někde tady jsou asi vyhlídku, já nemám, jo? Ty vole, tady spad do džuzny. Doing in this neck of the woods. Got some ammo, fellas. Looky here. It's a regular old Saint Nick. Throw it under our tree. Aha. What you bring us? Chocolate? My socks? Nah, boy, jasný. Trots over the hill, 12 o'clock. Go!
gun jam! Daniels, take him out! Ostatní Němci skurvený. A myslím, že ještě nebude přestřelka a nakonec jo, ty vole. Dobrý. Ještě někdo? Chlape, jsem připravený. Jo, je tam schovaný zmrt. Fám, jestli, ta střela, jestli ti ta střela líbila, ty vole kamaráde. Byla vychutaná. Oni určitě napadnou z každé strany nás, vole. Už tady nabíhají naši vojáci. Corporal, I got a treat for you. This is Howard. Pleased to make your acquaintance. Sorry, I didn't expect to work alongside such a fine engineer. Howard was part of the company that took the ridge. I can't believe they let him fight. Oh yeah, they even let us die. Now, when this convoy rolls through, Krauts are gonna unleash hell. I thought we had reserves coming. We are the reserves. Sergeant, we should call in air support. Look at that. Daniels here just remembered he was a corporal. Radio's working now. Yeah, I wouldn't count on any help. Our flyboys got their hands full. Dobrej, v pohodě. Just gotta make sure these guys get to the right. Utíkám teď, podávám mu nějaký ty náboje. Teda nechci to dostat. To prdele máme na spad strom. To musí být hodně zavnit teďka, ty vole. Kam teď? Jo, tady tudy. Tu jo, ta krev tady po zemi všude. Hey, you get it done. Howard dies, we're all screwed. Tak jdeme na to. Do tohohle bunkru, no co to je nějaká chatrč, vole, která se rozpadá už. Tuhle Němci, Němci dáme, už vidím Němce, vole. Rádio, tuhle. A jdeme krejt. Tak si ho musí zavolat na, o pomoc. Musíme klít teda. Prdele, oni se dostávají k nám, zmrdi. Dostal jsem ho. Je pičo, jaká přestřelka tady.
Máte, žerte granáty. Dagwood White 5. Air support is already tasked with heavy bomber support. ETA unknown. Over. 509, this is command. We've got an emergency request for close air support. Pull your squad once you reach the target area. Copy, command. We'll adjust. Pičo, já lítám letadle. Jsem v letadle, tak to je boží. To je letadel, jak jsem, ty vole. Americký. Coming up on anti-aircraft fire. Taking evasive maneuvers to avoid flak. Hold formation. Stay tight to the big birds. Flying invert, yes. Let's get near the front of the flight group. Já nevím kam teďka, ale... Ty krásno, takže musím zničit německé letadla. Tak to teďka bude přestřelka ve vzduchu. Tady máme ale hodně letadel. Je tam. Byl tam asi kurovaný. A už dostávalo se hodně kus, ale nevím, počkej, musím se hodně otočit, jo. I krásovaným jsem narazil do svého letadla. Je tam. Pak je další, tady další kříž. Tamhle. Snad to přestane. Tamhle ho vidím. A tři dokonce. Myslím si, co se. Jo, je tam. Prdele. Jak uhejbá, ty vole. Tady schazujou.
Ty hovado, ty nepůjdeš dolů. Na. Ty nevím, odkud dostávám, ty vole. Tady střílejí z každých stran. Pojď. Teď seš můj. To je další, jo, hodně. Letadlo zničili, tak bych byl zvědavý, kolik nás umřelo. Command, this is 509er. We've cleared the heavies and are ready for air support. Copy 509. We've got enemy infantry and armored vehicles engaged with the 9th Armored Division. Over. Rover Joe, this is Dagwood, White 5. We're getting overrun. Where the hell is that air support? Stand by, Dagwood White 5. Aircraft inbound, 50 miles out. Over. Let's get out of here! Move! Dobrý, to byl asi ty letadla se nás bombardovali snad, já nevím. Lékárničku. Kam jdeme? Tamhle, na rozhodu si tam. A tank, výborně. Kdo tady je, ale buzerantů zase nevím se fakt, že jich bylo úplně hodně, tak smrtí německých bylo tady. Padne hodně Němců. Máme to. You'll be all right. Tak pojď. Give me the cover. Enemy action ahead. Musíme odtáhnout. Hang in there, buddy. Pojď se, schovej se, vole. Jsem už si zachránil prdel. Toss it. Here. Keep your eyes on that tree line. Stay alert. Cops will be back any minute. Tak, koho nevidím. Move into the trees. We're gonna need more tanks! Don't let them draw you out!
to bylo. Dobrý, bylo tam. To nebyl zásah. Let me know their position. Where's that target? Do prdele, co to je? Dobrý, trošku padli. A takový nálety tady německý, ty vole. Jo, naše letadla, paráda. Paráda, dobře kluci, to se mi líbí. Amle. Tady je nějakej zmrt německej. Jo, musím akorát tamhle ty tanky. O, dobře. Jo, výborný hod granátem, to se povedlo. Zásah. Co tady děláš, vole? Nic. Jo, Němci jsou pořád stále tady, ty vole. Hodně jich, je to jak velká rodina, ty vole. Bratranec, Strejda, teta, Rudolf. Jděte do prdele pistolkou, jo, hodně si tady. Pearson, but I have a goddamn mind. That's above my pay grade. Probably get a medal for it.
Well, I wasn't so bad. We're all lucky to be alive. For now. Daniels, take those crowds to process, eh? Yes, sir. And be quick about it. Hey, I seen that look before. It's right before Casserine. We're on our own. Despite Pearson's best. Tak, máme to za sebou, další epizoda Bitva o Burgu, zvládli jsme to pořádku. Zlikvidovali jsme tanky, byla to velice dobrá přestřelka, asi ze všech nejlepší tohle to v této zimě. Líbilo se mi konečně jsem, nebo něco nového, byl jsem předtím v tanku, teďka v letadle, bombardoval jsem, musel jsem se střelit letadla německy, což to byl dobrý zážitek v nebi, takhle hodně letadel tam bylo amerických a nevím ani kolik z toho spadlo, kolik těch Němci se střelili, ale nevadí, bylo to fakt super a já se s touhletou epizodou budu muset rozloučit, dámy a pánové, takže nezapomeňte naladit znova můj YouTube kanál Abaddon.cz a nezapomeňte dát like, odběr a sdělíte to vašim přátelům a těšte se určitě na další epizody, na další let's play jako já, se těším, že mě vlastně podporujete, děkuju moc a příště na viděnou, naslyšenou, čau čau, čau čau čau, čau.